Krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to je trošku netradiční, ale blíží se Halloween a kdo z vás třeba chodí na nějaký halloweenský party, tak tohle to se mu třeba bude hodit, nevím. Dneska jsem zkusila teda líčení podle panenky. Myslím, že se to docela povedlo, že nevypadám určitě jako člověk. Je to docela vtipný, myslím, a takový roztomilý. Tak třeba se vám to bude líbit, třeba tenhle tutoriál využijete a budete takhle na Halloween, tak jo, můžete koukat. Takže začnu pletí. Panenka má takovou hodně světlou bílou pleť, až skoro. Já si vezmu teda takhle navlhčenou houbičku, pak tady mám tady tu bílou barvičku od Alverde. Tak si to takhle trošku namočím. Na obličej. Že bych nebyla dost bílá, ale... Tak, vypadám úplně, kde mi bylo špatně. Tak, teďka ještě pořád nemáme úplně nějak bezchybnou pleť, teď vypadám, jak kdybych byla mrtvá. Klasika, takhle vypadám v zimě. A teď si vezmu tady tenhle ten světlej make-up od Dermacolu a zkusím hned přes celý obličej. Zase asi tou houbičkou, což bude asi docela sranda. Nebudu tady bílá, ale aspoň budu trošku bezchybná, že? Teďka si můžu dovolit vypadat jako umělá, to o to nám jde. Takže zase tou houbičkou a... On je taky docela světlý, je když ho naleze přes celý obličej. Takže nějak takhle. Teď si vezmu paletku od Elfu. Tady tu jmenuje se... Já myslím, že to je ta Spring palet a je to v odstínu Warm. No a já tady čupnu do nějaký bílý a nanesu to místo pudru. To třeba tady tahle ta. Takhle. A teďka tvářičky. Chceme něco. Já možná pro ně udělám oči, nevím. Obočí. Já nevím, jestli tady nevím nějakou světlou. Zkusím. Tady takovouhle. Tady je to trošku světlejší, než bych chtěla. A asi na ty oči. A já dělám tak, aby ty oči vypadaly větší. Panenka má velký oči. Takže já dělám takhle. Takže si vykreslím borderline bílou tuškou. A ještě trošku pod to. Vypadám jako extrémně vtipně. Nemocně. A já si vezmu tady takovouhle. Smíchám tady tu hnědou s tady tou, co jsem dávala na to obočí, tady s tou světlou. Já vlastně udělám jakože spodní víčko. Vypadá to fakt těsně. A já si teďka do záhybu nanesu ten samý stín, aby to vypadalo, aby udělám si vlastně víčko. Někam sem. No, takhle nějak jako zajímavě. A teď... Asi nalepím řasy, nebo počkat, teď si udělám teda ty tváře. A já použiju tady tuhle tu krásnou růžovoučku. A nanesu vlastně tady.
uděláme. Ale já si je možná teďka rozmazu, takže zase předbíhám, zase předbíhám, jsem moc rychlá. Nalepím si řasy. A nevím, který první. Já budu lepit totiž i spodní řasy, takže budu mít zaprčat. Budu mít takový. No a já si tady ty řasy nalepím. Takhle těsně tam, jak jsem si vlastně nakreslila to víčko. A já si vůbec nejsem jistá, že bych to držela. Takže a teďka nalepím vrchní řasy. Takový jako taky zajímavě veliký. Jdou na nervy ty spodní, já je furt vidím a hrozně mě to štve. Thank you.
A teďka naše videa. Pihy, kde mám tuštičku. A vezmu hnědou a budu dělat pihy. Máme tady nějaký osypky, ale to je jedno. Jsme uměla panenka. A teď karty, já ještě znovu si vezmu tu houbičku a ten make-up. A pokusím se zakrýt teda ruty. A já teďka teda vykreslím ruty. Smíchám červenou a tady tu zářivou růžovou. Tady dvě barvy smíchám. Pokusím ještě teče karty, že najdu. Jako panenka. No ale obličej máme teda hotové, Ježíši Kriste. A já to nějak tu mám teda hodně křivou. To je jedno. A jdeme na vlasy. Ale by byly takový jakože rozcuchaný. Bože, já jsem se nemůžu podívat, pane, pane, děsně. A já si vezmu takhle vypírák, vlasy rozdělím asi tak přibližně na dvě půlky. No a my budeme vlasy dělat culíček. Takže já vlasy takhle jako hodně natupíruju. A pokusím se je dát takhle nahoru do nějakého culíčku. Tak gumičkuju. A ať to ještě vypadá trošku něžnějc, tak přidám mašličku. To je hrozně roztomilý. Tak, já doufám, že se vám tenhle tutoriál líbil. Že jste se trošku pobavili, inspirovali, jestli chodíte třeba na nějaký halloweenský party, já teda ne, ale tak jako ráda si třeba něco takhle zkusím s tím make-upem, že si vyhraju. Tohle to se mi zdá takový strašně roztomilý. Ještě se vám trošku přiblížím. Jsem roztomilá, víte? Těším další videa a možná třeba vymyslím ještě nějaký další kostým, nevím. Třeba... Nevím, jestli se vám vůbec tohleto líbí, třeba takovýhle videa, je to takový hodně šílený, no. Ale jo, tak co, no, bude Halloween. Tak jo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!